Nacházíme se ve vojenském újezdu Boletice, kde se odehrává již 7. ročník střelecké soutěže Svatováclavský pohár, která vznikla pod patronací 42. mechanizovaného praporu Svatováclavského, proto Svatováclavský pohár, kde právě jsme v prvním dni soutěže jako takové, kde 42 týmů napříč armádou České republiky a policie České republiky plní 54 střeleckých položek v taktické střelbě, které jsme tady pro ně nachystali. Máme celkem 42 dvoučlenných týmů, tedy 84 střelců, kdy 38 týmů je z útvaru armády České republiky a máme zbytek taky 4 týmy od útvaru policie České republiky, tudíž můžeme říct, že tato soutěž je mezirezortní. Tak cíle by se dalo říct, že máme dva. Jeden z těch cílů je opravdu soutěž jako taková, protože tady máme hodnotné ceny pro vítěze, první tři týmy i nejlepšího střelce, ale zároveň nám to přináší možnost spojit lidi napříč útvary armády České republiky a policie České republiky, kteří jsou ve střelecké komunitě provázaní, poznají se, vymění si zkušenosti, zkusí si odstřílet položky, které jsou svým způsobem nestandardní pro běžný výcvik, protože máme tady na to 10 dní, aby jsme připravili těch 54 střeleckých situací, takže jsou mnohem komplexnější a ucelenější než standardní krátkodobý výcvik v řádu hodin a vlastním způsobem posouvají lidi svoje hranice a svoje limity dál a dál na základě těch střeleckých situací, které tady pro ně máme. Nejcennější pro mě na té soutěži je to, že se ti lidi potkají, stráví tady spolu 4 dny, prohloubí se vztahy a vlastně ten dopad na ty lidi jako takový, protože to, co tady zažijí a prožijí, tak přenáší na vlastní jednotky, do vlastních výcviků a daleko rychlejc a lépe se šíří moderní výcvikové trendy a zlepšuje se výcvik jako takový. Každá z těch střeleckých situací, kterou tady máme, vyžaduje 100% flexibilitu, adaptabilitu na to dané prostředí s ohledem na to, že spousta situací je pro ty vojáky a policisty nová. Střílí z neznámých zbraňových systémů, který neměli možnost si do té doby vyzkoušet, osahat a je tady pro ně velice rychlý čas k tomu, aby strávili poznatky o té zbrani a zároveň je převedli do reality z toho důvodu, že ty zbraňové systémy neznají. Zároveň je tady provázanost s fyzickou připraveností, schopností komunikovat, pohybovat se a řešit i situace, složité situace v krátkém časovém okně tak, aby vyhrál vždycky ten nejrychlejší a nejpřesnější.